Vítáme vás tady na Inovaci republiky. My jsme právě dotočili rozhovor s Markem Havlíčkem. Ahoj Marku. Ahoj, ještě jedno. Díky moc za povídání. Nakonec dva díly. Takový oblíbený symbol tohleto. Dva díly a velké překvapení, protože Marek založil expedici Tatra kolem světa 2. Je spoustu informací o tom na sítích a informací, dezinformací. Dezinformací, hodně. Ale nicméně mě překvapil vlastně tvoje zkušenost, že jsi vzal v roce 2014 motorku a jel si do toho Doněcku a tam do té oblasti. Co bylo tím jako rozhodnutím, hele, já se tam jedu prostě podívat? Byl rok 2014. Hele, já jsem se vracel vlastně z Mongolska a z Bajkalu a byl jsem zvědavej. A prostě jsem jako váhal, kudy se budu vracet jako domů a díky tomu, že vlastně ten konflikt se začal stupňovat a v těch médiích bylo spoustu informací, které pro mě byly takový jako neprůhledný, tak jsem říkal, že jsem jako zvědavý, že to chci vidět jako na vlastní oči. No. Já jsem vlastně pár měsíců potom, co se stalo v Kosovu, se do auta jel jsem tam, v 2013 jsem byl vlastně v Iráku, taky jsem se tam měl podívat. No to si ani v rozhovoru neříkal. Takže ty děláš ty vojenské expedice. Ne, už se jako tady tomu nechci přibližovat, protože je to děsivý být vlastně poblíž jako tý válce, ale tak jsem říkal, že se prostě kouknu, co tam je a pak vlastně budu vyprávět o tom, co uvidím. Ne, kde je pravda, kde není pravda, ale prostě jenom jsem tam jel, abych něco viděl a s tím jsem odjel. Hodně mě to prostě změnilo. To teda popisuješ v tom rozhovoru, kde jsme vůbec nebyli připraveni na otázky. Já jsem tuhle, nebyl to hlavní důvod tvého pozvání sem, takže jsem docela zíral, jaké zkušenosti máš. Nicméně, když člověk si odveze ten zážitek, ale taky nějaká videa, fotky a tak, tak ty jsi zmiňoval, že si pak to svědectví dal na internet, ale taky třeba novinářům, jaký byly ohlasy, když jako najednou jako dáš tu datová žurnalistika, že o nějaké svědectví, jo. A s tím nadhledem, ne, jestli jsi na té nebo té straně, jaká byla reakce? Ale já jsem vlastně dal na svůj blog dlouhý popis toho, co jsem zažil, co jsem viděl. Bylo tam asi 2 miliony pravopisných chyb, každý mě to zhejtoval, teďka už je to nějaká opravená jako verze. A asi za týden to četlo 100 000 lidí, ten článek tenkrát. A vlastně posílal jsem to asi do 20 různých mediálních domů a nějakým novinářům. A vlastně nebyla skoro žádná reakce, až vlastně Milan Vodička z Mladý fronty po 2 měsících vlastně otisknul nějaký krátký článek a shrnutí vlastně toho, co se dělo, ale díky tomu, že vlastně v tom srpnu nebo v tom období toho konce vlastně roku 2014 se ta situace různě jako měnila, ty média ani nevěděli prostě jak a co můžou, nemůžou, co chtějí, nechtějí, tak vlastně až potom po 2 měsících někdo něco napsal. Myslím, že tenkrát nějaký dezinformační v uvozovkách web něco jako napsal a hrozně jsem se smál, že web, který je nastřený dezinformátorskýma, tak vlastně otisknul ten článek anebo nějakým způsobem přetransformoval a nikdo jiný vlastně o tom nechtěl psát, ale jsem taky nechtěl sakra mluvit. Bohužel, ale díky, že promluváš. A možná ještě poslední dotaz, my v té druhé části videa probíráme Tatru kolem světa 2. Ten legendární příběh vlastně je popsán třeba v knížce, to, co se jelo za Československa, ale vy jste to vlastně se snažili udělat znova, trošku modernějíc jinak, protože je to mnohem náročnější s financováním, není tady státní jedna strana, která by dala desítky milionů a jeďte, dělejte reklamu republice. Ale kam já mířím tím dotazem? Co by vám teďka nejvíce pomohlo, protože ta doba covidová, doba válečná, vůbec rozpad vlastně těch struktur, tak jak jsme to znali, tak vám dost zásadně komplikuje cestu. Co by vám teďka pomohlo, když třeba lidi se chtěli nějak zapojit? To těžko říct, jako jasně, že finance jsou hrozně důležitý pro tebe i pro mě, i pro jakýkoliv prostě projekt. Ale jeden z důvodů, proč jsme tady tu expedici vlastně udělali, je zprostředkovat cestování vlastně lidem. Takže to, že jede Tatrovka kolem světa, je jedna věc, ale tím, že tu expedici může vlastně zažít každý a každý, kdo se té expedice vlastně účastní, tak vlastně podpoří finančně tu expedici a to, že může jet. Minulý rok jsme vlastně celý ty etapy měli vyprodaný bez absolutně snad jako půl roku dopředu. Teďka jsme otevřeli další etapy a je tam vlastně několik etap a několik volných míst, takže to je cesta. To vám umožňuje vlastně financovat, samofinancovat, což je docela dobrý, ta participa těch lidí, kteří
A hlavně ty zážitek a poznání. Tak no, a ty lidi můžou vlastně poznat ten svět ze hřbetu Tatry. To auto je vlastně absolutně jako soběstačný, je to vlastně takový velikánský obytňák, kde může být vlastně až nějakých 12 lidí a kde je absolutně jako všechno. A můžou zažít to, co zažívali prostě lidi v Tatrovce před 30 lety nebo před 40 lety. Takže se snažím těm lidem zprostředkovat ten expediční život a zprostředkovat to poznání úplně nějak jinak, než kdyby jeli s batůžkem, anebo s cestovkou, anebo s čímkoliv jiným. Takže to je... A ty lidi, už se tam otočilo asi tak 250-300 lidí. To je solidní komunita teda. Většina lidí, nebo 99%, co odjíždí, tak odjíždí s největším zážitkem prostě ve svém životě. Čtvrtina lidí se vrátila a vrací a bude vracet, protože to, co zažili, vědí, že se už jako nebude opakovat a ta Tatra kolem světa už nepojede kolem světa po druhý ani po třetí. Takže jsou si vědomi toho, že být u tady toho součástí je něco jedinečného, takže se vracejí a vracejí. Takže jestli chcete tenhle projekt podpořit, jestli chcete zažít expedici, jestli chcete poznávat cizí země, teďka jsme v Jižní Americe, mrkněte na web tatrakolemsvieta2.cz a tam je víc informací o našem projektu i o tom, jak se vlastně stát dočasným členem té naší expedice, anebo jak podpořit vlastně náš projekt. Nebylo to dlouhý? Ne, nebylo. Díky moc. Děkuji. Díky za všechno. Já děkuji. A díky vlastně za ty svědectví v těch rozhovorech, za tvoji bojovnost, protože fakt to, co kolem ty eskapády, co zažíváte kolem expedice, to chce jako hodně pevnou vůli. Je velká inspirace. Díky moc za to. Děkuji. Díky i vám, že jste s námi. Těšte se 2 díly rozhovorů s Markem Havlíčkem brzo tady na Inovaci republiky.